Ahoj, takže já jsem tu dnes proto, abych poděkovala všem, kteří se zúčastnili naší soutěže Sport Fotbal o tenhle luxusní míč Adidas Telstar 18, který je oficiálním míčem pro mistrovství světa v roce 2018, jak všichni víte. Všechna videa, která nám dorazila, byla naprosto super. Bylo na co koukat, z čeho vybírat, ale vítěz může být pouze jenom jeden, bohužel. A tím se stává Daniel Kubík. A my se teď pojďme kouknout na jeho video. U celkového vítěze jsem ocenila nejenom freestyle kousky, ale tak nějak celkový dojem, který na mě působil ze všech soutěžících nejfotbalových. A my se teď pojďme ještě kouknout na sestřih všech našich míčových kouzelníků, protože se bylo na co koukat. Děkuji všem účastníkům soutěže o tenhle luxusní míč Adidas Telstar 18 a těším se na vás u další soutěže. Mějte se.